dnešní předjarní vycházce se vydáme hledat pramínek Radotínského potoka. Ten pramení v Lukách u obce Ptice. Protéká Rudnou a Radotínským údolím. Klapka, kamarád, jedeme. Za obcí Ptice, severně od Ptic, za silničním propustkem by měla začínat pěšinka doprava do polí a luk a tam by měly být už první dva pramínky Radotínského potoka. Tak tahle ta louže v polích je evidentně jeden z pramínků Radotínského potoka a budeme nyní pokračovat podél potoka dále a ten druhý, takový řekl bych druhý hlavní pramínek, ten podle mapy má být tamhle v tom chrampejšti za tím polem. Tak tady je to místo, kde se slévají dva prvotní pramínky a dále už vidíme v korytě znatelný proud. Poté, co jsme prošli obec Ptice, tak poprvé narážíme na těleso bývalé kladenské uhelné dráhy a to si určitě budeme muset projet někdy na kolech. No ta je nádherná. No a po bývalé trati jsme doputovali až k parnímu mlýnu do Úhonic. A Rio Radotino pokračuje podél železničního náspu. Takže Rio Radotino se vyne příjemným parčíkem v Drahelčicích. Některé poutníky to tu velmi zaujalo. Procházíme z Rudné do Nučic a je to tu poměrně klidné a překvapující, že obec věnovala tolik pozemku pro dětské hřiště. Toto je stav Rio Radotino pod obcí Nučice po 8 kilometrech našeho putování od pramínku. Tak v Rudné jsme se radovali, že obec věnovala veliký obecní pozemek na dětské hřiště a tady pod Nučicemi by ještě Nučická obec mohla zapracovat na revitalizaci tohoto přírodního koupaliště, protože vypadá to tak, že je tady potenciál na to, aby to bylo opravdu hezké místo. Podle stavu zdejšího mobiliáře se zdá, že to není dlouho, kdy tohle místo ještě fungovalo. V té hrádce to vypadá jako brouzdaliště. To je škoda, že to takhle dopadlo a je čas na záchranu je asi za 5 minut 12, protože jakmile tady ty stromy rozvalí ty betonové okraje, tak to už teda bude konečná. Ale je to škoda. Má tady to místo potenciál nádherného místa. No. Blbý, viď? Místo má potenciál místa. Právě. Dnešní putování ukončíme v Tachlovicích, cirka na 11. kilometru od pramínků. Rio Radotino dále pokračuje již poměrně industrializovanou krajinou, Radotínským údolím do Radotína, a to si necháme na léto, kdy si to projedeme na kolech.